Tak dobrý den, vítáme vás u dalšího videa. Dneska jsme v Mutěnicích, budeme začínat v jiných sklepů Půdy, takže pojedeme hodně do kopce, tam je i rozhled na Vyšisko. Dál budeme pokračovat na Dolní Bojanovice a uděláme takový okruh Podlužím a cestu TG Masaryka. Částečně to bude v terénu, kopec jenom na Půdy a potom všechno by měla být rovinka. Tak jsme na ulici Půdní, je to do řádného kopečka. No, tak máme za sebou asi tak 150 metrů, že? A morálka nám jde zase ke dnu. Už to bude pomalý končit, že vidíte, že ten čas už nebude tak příjemný. Ono jako ten týden byl úplně, nebo tento víkend byl krásný. No, když se vydáte v říjnu do Mutěnic, tak sázka na jistotu, že vás něco zbrzdí. Kdo má problémy se zácpou, tady máte zaručený recept meloun a burčák a to by byl v tom čert, aby to nezabralo. No a nahoru už se to moc vykopat nedá, takže po svých. Jak se vám jede po litru burčáku? Dobře! Rozpálíme to z kopce! To po litru burčáku! Tady už máme nejvyšší bod naší cesty, rozhlednu Vyšisko. Tak zase dary přírody, že? Jo, ale že furt jenom já. Máš těžký život. Jedem. Krásná cesta, že? Krásná cesta na ty výmoly. Doufám, že jste dávali majzla na stupátka. Jo, takhle, že jste zvoukla o ten hora. No, ne, celkově jsem dávala pozor na tohle a rozbila jsem sama sebe. Co je kočinko? Co bys ráda? Něco zajímavého, čekám. Víš o tom, že nemáš, že čekám. Ano, rozvedem se. Jo, takže svatba a rozvod tady jako v 5 minutách, dobře. Protože ještě nedocílili tu splatnost toho, co jsme si slíbili. Jo tak, takže anulace. Anulace, ano. Ano to. Anulace. Cyklostezka Podluží je krásná, ale poněkud větrná, tedy aspoň dnes. Tome, matka příroda je štědrá, co dneska? Kukuřice. Já mi nedovolí žádný jídlo, umíráme hlady všichni, podívej na ty hubený to. Víš, kolik ušetříš peněz? No. Jídlo zdražilo. No, tak a jsme v cíli. Máme za sebou 25 kilometrů. Skoro jsme nezabloudili. Bylo to příjemné s burčákem. V říjnu určitě ideální období na to, abyste se semka vypravili a trošku si užili vínka nebo burčáku. Je to tady moc pěkný okolo těch rybníků. A skoro až na výjimky separátní cyklostezky nebo
po silnici, kde nejezdí moc aut. Na těch frekventovaných silnicích to bylo opravdu jenom pár metrů. Takže mějte na Jižní Moravu. Mějte se krásně a u dalšího videa se budeme těšit.